Lituji, paní kněžna nepřijímá naší prasí kost. To je z nedostatku vápníku. A proč komtesa nepřijímá? Také stůně. Protože nemá vitamíny a minerály. Ať obě pijí tohle. Obyčejné mléko? Je pak obyčejné. Fortuna, multivitamín a mléko v jednom. A ušetří za lékárnu. Fortuna, moderní poznatky a lidová moudrost. Šťastná to žena. Hodně zdraví. Fortuna, mléko s chutí do života. Čokolády, moře, oříškové pláže, váš zmrzlinový sen pro každý den splní pan Algida. Z ovoce se usmívá, o jak je studená, váš zmrzlinový sen pro každý den splní pan Algida. Na slunci tě ochladí, vykouzlená z jahody, váš zmrzlinový sen pro každý den splní pan Algida. Instantní nápoje Vitana. Za méně než 10 korun uvidíte ten rozdíl. Teď to bude skutečně legrace. Ano, přece takové bývají ptákoviny. Plné humoru, nečekaných situací a podařených vtipků skryté kamery. Bavte se s novou v úterý večer.